Tak, právě vidíme Českou televizi v akci, jako vždycky dorazila včas, tedy po, řekněme, demonstraci proti mafiánsko-kapitalisticko-bankovním systému, který nám tady teďka vládne. Možná jednodušší slovo by proto bylo fašismus. Si tady připravili satelit, brzo dorazí lidi z ProAltu, budou tady požadovat, myslím, dodržování lidských práv. Samozřejmě je to věc i ČSSD, takže určitě tady budou tyhle ty syndlové vystupovat taky. A já se tady půjdu chlapců zeptat, co se tady bude dneska dít, oni mi to určitě rádi řeknou. Dobrý den, pánové, mohu se zeptat, co se tady dneska má konat, aby jsem se na to mohl podívat v televizi? Proč pak tu jste, jestli mi to prozradíte? Jenom tak? Pro srandu králíkům? Tak máte nějaký důvod, ne? Nebo je to tajný? Má tady být nějaká demonstrace, tuším? No, tak vidíte. Takhle to funguje.